tohle je poslední spánek v Česku na 10 měsíců. Ok, bordujeme teďka, bordujeme. To je úplně Andy, že jsme fakt tyhle v Americe prostě. Vůbec nechutná jak italská pizza, ale tyhle řekl bych, že to je prostě americká pizza jako. Je sobota, zítra odjíždím, v neděli odjíždíme do Prahy ráno a ve 2 tam máme sraz s Lexem. Pozítří tím pádem odlítám do Ameriky. Teď probíhá to balení, jak jde vidět, no. Hej, jako myslel jsem si, že to bude úplně easy, prostě, že nemám moc věcí, jako že se tam vejdu, nemusím řešit nic, jo. Ukážu vám to. Já jsem si ani nevzal tolik věcí a jako to je skoro plný, vidíte to? Mě prostě kalhoty a mikiny zabrali tak strašně moc prostoru. Uvidíme, jak to dopadne, neuvidíme, jak dopadne moje balení, protože zatím to nevypadá jako easy peasy, no. Jakoby dal jsem tam kámo, dal jsem tam 3 mikiny, 3 kalhoty a najednou mám půlku kufru plnou, ty vole, a jako uvidíme, mám takové go-to triko, bo všechno ostatní už jako mám zbalené, takže nebudu to dělat. Jsme na hotelu, máme prostě všechno za sebou, půjdeme spát a zítra odlítáme a tohle je poslední spánek v Česku na 10 měsíců. Což je úplně insane, zní to insane. Jsem hrozně nervózní, ale hrozně se těším. Vlastně co budu chodit, tak tam uděláme trochu room tour, jo. Prostě takový pokoj, tam je koupelna a záchod. A ty vole, měli jsme večeři. Na večeři jsme si dali ty vole. Já jsem šel s fíčkovou, s nějakými bramborama a brusinkovinovou omáčkou. Ty výborný, jako, to bylo fakt dobrý, jako to bylo insane. Všechno? Jo. Jo, jsou celebrity. OK, už jsme zase security, máme tu věci. Letíme do Frankfurtu. Teďka. Sedím uprostřed. OK, bordujeme teďka, bordujeme. Čum, jede sám. Už dojel. Ladies and gentlemen, for takeoff, please ensure to put the backwards of the seats in another box. Jsme letěli hodinu 10 minut asi do Frankfurtu z Prahy a teď budeme několik hodin čekat, no. A pak letíme do Washingtonu DC, USA! Žádný sport, žádný chození, jo, jsme na pán. Prostě už nasyčíme tady Ameriku, no. Už jsme Američani. Tak tenhle sandwich neviděl. Ani do piči. Tak tenhle sandwich neviděl ani z vlaku. Čekáme dlouho ve Frankfurtu a asi za hodinu máme boarding a za 2 asi bychom měli odlítat, no. Poletíme 9 hodin do Washingtonu. Ne, tak to smažeš, dělej. To smažeš. What? What is it? Washington, here we come. Tam je 6 ráno a my přiletíme ve 3 odpoledne, ty vole. Letíme už asi 5 hodin a jako ten let mi přijde v pohodě, jako chvilku jsem spal, teď koukám Foresta Gumpa, mám sprajtík, měl jsem už diet coke, jo, první diet coke v Americe a nic jsem měl v Americe ještě, to je vtipný. Přijeme to by easy, jsme se shodli na tom, že jako by pohodka, prostě jídlo dobrý, čokoládu jsme dostali, pití neomezený, prostě je to pěkný, je to pohodlný, mohou být místa na nohy, ale jinak je to úplně chill prostě. Za půl hodiny asi doletíme a já jsem udělal tu divnou věc kalhotama a budeme hrozný horko. Což to nějaký? Teď jsme doletěli do Washingtonu DC, jsme v Americe, tak než vyjdeme, no. Teď jsme doletěli do Washingtonu a jdeme na bus, no, kde budeme čekat a pak jedeme pro Bagle, no. Snad tady máme, ty vole. Jsme v busu a jedeme se pro kufry. Přišli jsme, možná. OK, teď jdeme na passport control. Ještě na palce. Když tak vidím, vole, tak
Jsem rád, že jsem si vzal ty kompresní ponožky sem. Jsme za tou kontrolou, všichni jsme prošli v pohodě, teď si jdeme pro baggage reclaim. Je tu, máme ho. Máme kufříky, super. Prostě Trump merch tu je, kámo. McDaddy. McDaddy. Hej, to berem. Co kolik to je? Top 3 americká vitrína, ale tohle to. Soda je levnější jak bottle of water. Contains 3% juice. Ty úplně Andy, že jsme fakt ty vole v Americe prostě, ty vole. V Americe, víš co? Půl roky zpátky jsme dělali rok zpátky nějaké debilní přihlášky a teď jsi prostě v Americe. And dinner tonight will be cheese pizza from Papa John's. Jdeme na hotel už tu. Nikdo mě nevaroval, že ze mě bude otrok s kuframa. V autobuse, vole. Končili jsme špatně. To je terminál. To je z budoucnosti. Cash purchase only. A mají tu terminál, vole. Mají tu Apple Pay, Tap to Pay, Visa, cash only. Kámo, ten náš pokoj je úplně gigantický. Room tour? Room tour! Hej, to je zakázaný, abychom se míjeli, vole, a máme propojený pokoje. Máme fucking propojený pokoje. Čau, kluci! A ty manželský postýlky? Kámo. Tak to si dáme. Tak to si můžeme propit. Jdem spát hned. Hej, tak to můžeme jít, vole, ne k sobě, kámo, že Když máme propojený. propojený pokoj, tak to je jeden pokoj, jako. Kámo, když necháme ty dveře otevřený schválně, když se kámo, omylem. Řekneme, že to bylo otevřené. Konečně, já už se na to těším. Počkej, tady máme jako každý manželský. Jo? Posral! Kámo, let's go! Tak já řekl, že si nechceme hádovat. Taky ne, vládu pryč. Nevíte ty pici, jestli už jsou ready? Jo, jsou tam už dávno. To se posral. Nebo takhle budeme, každý ve středu, a prostě nepodvádíme. Teď ne? Jo, takhle budeme povídat. To vypadá hodně dobře. Taste test Papa John pizza. Chutná ti? Je super. Hlavně mnohem tlustší než v Česku. Mhm. Vůbec nechutná jak italská pizza, ale to řekl bych, že to je prostě americká pizza, jako. No. 4 roky, jo? No. Teď jsem vstal, jsou 4, teď pojedeme společně taková skupina na airport a odtamtud už poletím já úplně sám do New Orleans a za rodinou. Jak najednou mlčí, ne? Nechcete mít zdokumentovaný. Teď jsme ve Washingtonu a jdeme na security teďka, no. A poletím do New Orleans. To je úplně insane. To je medvídek. Trump medvídek. A tady golfová čelenka ještě, když potřebuješ jenom proti slunci. To je ta kuchařka teďka nějaká. Oh my god. Hi, I'm from Poland and I'm going to Chicago, the suburbs of Chicago, to Illinois, yeah. Hi, I'm Jakub. I'm from the Czech Republic, and I'm going to Pleasant Grove near Salt Lake City in Utah. Proč mají tady ty koberce? Jsou úplně hrozný ty koberce, ty vole, hrozný, ten hovno. Jo. To vůbec nejede. Ekonomicky výhodný, nebo jako hezký, nebo... Chce být jiný prostě. Není to lepší, není to horší, je to jenom jiný. A možná divný. Mám pas, mám mobil, všechno z ostatní. Jo. Taky no, prostě. Mám vestičku, mám mobil, no. OK, jsem tady na letišti a už čekám na gateu do New Orleans za 10 minut mám boarding, no. Zhodli jsme si, že to je furt hrozně takový nereálný, prostě, že jo, že najednou jste přiletěl, před rokem jsme dělali přihlášky prostě a ty seš tady. Ale tím, že jakoby jsme byli celou s těma Čechama, s tou skupinou flexáků, byli jsme kámoši, prostě jak to bylo furt takový jak školní výlet, ale teďka už jsem tady prostě sám a už je takový, trošku už to je reálný, jakoby, že, ale myslím si, že ještě jak fakt přiletím do té rodiny, bude do toho pokoje, tak pak mě to hitne, no. Jako vidíte, já ještě nevím, no, ale myslím, že pak to bude jako solidní. OK, už jsem po boardingu, nebo tu tam teďka, že jo, na board 2, už jsem zatím, ale té paní jsem nerozuměl ani slovo, co jsem mě ptala, ale něco. A já, hello, what? Ano, what? Ano, have a nice flight. A díky, že mě potrudila, nebo kámo, co prostě nechápu, co se stalo absolutně.
sedím sám a už nenastupují lidi a tu nikdo není a už nenastupují lidi, takže úplně volnou řadu. Už třeba půl hodiny tady prostě jezdí do kolečka, jenom až teď na tam, kde má ta řada těch letadel. Ok, jsem v New Orleans, jdu pro svůj backclimb, doufám ty vole, že to tam bude, bo jsem šel na záchodiště, takže ty vole, tam nebude, jak jsem podělit. Snad tam je. A pak už tam čeká ta rodina, no někde. Tak dám pak update, no tam to jako nebude, to je blbý, že jo, ale jdu pro batoh, takže batoh, kufr. Ještě super, udělal jsem si fakt fotku s pilotem, prostě. Jsem si řekl, že kdo se nezeptá, tomu se nepoštěstí, tak jsem se bral, šel jsem za tí, jako jak jsem odcházel, jsem poprosil toho jako letucha, jestli bych se prostě mohl fotit, že jsem high school exchange student a tak. A on, že se ptá, tak se dá pilota a on otevřel a se přivítal mě tam, řekl, to si můžu sednout místo, jako tam na tom místo, tak mě tam nechal si sednout a hodil jsem nám fotku prostě spolu, tak to je insane, hustý. Už jsme přijeli, jsem tady u té rodiny už. Mám tady vlajku totálně. Nejvíc americký pokoj prostě, mám tam i skříň, walk-in closet. Hustý, no. No. Zítra půjdu asi do školy, no to je asi je to konec tohle vlogu, no, nebo to bude dělat ze školy zároveň, nevím ještě, no, uvidím, no.